Takže zdar lidi, já vás vítám u našeho prvního dílu při Apex multiplayeru. Jsem to zglášen, že mám dostat na server. Tedy Skype. Napojíme se na server. Mám si když tak za menší lagy. Ale prostě mi to nám nějak uhlí se nám bude hodit, tak ho vykopem. Táně! To jsem nechtěl. Vykopalo mi to uhlí, ne mi to zničilo, takže to vykopeme. Pomohli, jak mi udělat, abych všel slyšel. Abych mohl načet tlačítko. Což je hodně. Nevím, jestli mi to teď pobralo, ale řekl jsem hodně divná. Hodila bys mi nějaká viděl jsem jí. To prdele, co to je? Ten na hardcore. A jdeme rychle domů, domů. Tam nahoru, tam kde býváme. Někdo mě hitnout a jsem mrtvej, což nechci riskovat, abych mohl jít do... Se najímám. Uhořte vy, hajzlové. Co se země děláte? Ču. Už nejsme biomož nedrank seká, tak sorry. A promiňte, že prostě nějak něco řeknu a prostě to nějak jakože zdromolem. Tak nějak. Nevím, jestli jsem někomu nesebral datel, ale už tak sorry, protože já nevím, jestli si to kámoš vymyslel. Voláme kámoš, takže zatím čekejte. Čau, pozdrav do videa. Jsi tam? Pozdrav do videa. Jo, Minecraft. Prosím. Ano, tak čau. Čau Sally. Už se napoj. Hej, jak mám udělat, abych nemusel držet tlačítko? No, když mám fraps, tak vždycky musím držet tlačítko. Aby mě tam slyšeli. Cože? Krávinu jsem v životě neslyšel. Slyšeli jste to? On řekl neslyšel. Slyšel. Ne. Ne, Pojď na Minecraft. Pojď na Minecraft. Co?
OK, takže se přesuneme na farminga. Mě ale totiž baví totálně ty buzerovat sebe, takže... Buzerovat sebe. Ne, buzerovat. Jo, buzerovám. Takže já tak se přetáhnu na jinou hru. Teď má trošku málo, a tak jenom uvítat ti video. Jo, budu v tom znít tak dítě. Ale nejsem dítě. Myš 13. Zatím čus.